Autonomní tramvaj. Na testovacím poligonu v Plzni jezdí chytrá tramvaj. Mám to tady v novinách náš region, takže si to přečtem a má to i druhou stránku. Takže to bude na 20-30 minut. Čeští výzkumníci a technici v Plzni ukázali první chytrou tramvaj, která začala jezdit na 8-kilometrovém testovacím poligonu u kampusu Západočeské univerzity. Dokáže komunikovat s okolím a reagovat na různé situace a překážky na trati. Odborníci tak představili v praxi výsledky cíletého výzkumného projektu Didymos Zecky dvojče, který finalizují Fakulta aplikovaných věd Západočeské univerzity, Fakulta dopravní ČVUT a firmy Intense Compilation, Škoda Group a CEDA Maps. Řekl Zdeněk Lokaj z ČVUT. Škoda Group do své tramvaje nainstalovala vlastní antikolizní systém ACS, jeden ze základních prvků autonomní dopravy. Ten antikolizní systém mají tramvaje Stadler a 39T v Ostravě. Plzeňské dopravní podniky ho budou požadovat do všech nových vozů a osadí jimi postupně také současné tramvaje. Projekt za 38 milionů korun financovala více než třemi čtvrtinami státní technologická agentura ČR a zbytek firmy má ambici pokračovat až k autonomní městské hromadné dopravě MHD bez řidičů. Po dokončení testů letos v prosinci se začnou výsledky zavádět do praxe. Nejprve v testovací verzi, následně jako standardní součást tramvají tratí. Co tu máme dál? Hlavním výstupem budou doporučení pro města, tedy co musí mít k tomu, aby mohla zavést autonomní dopravu. Doporučení pro bezpečnost. Data, jejich úložiště i vybavení vozů. Uvedl Martin Volný, jednatel Intense, což do cizině firmy O2 Czech Republic. Metoda bude certifikována ministerstvem dopravy, které je garantem projektu. Funkce nám digitální dvojček, které
Přímá informace stávají i z vozů a kamer kolem polygonu. Vytvořili jsme HD mapu pro testovací úsek a vše se nám povedlo integrovat i s komunikací mezi vozidly. Řekl Lokaj. Nejtěžším úkolem byla fúze dat z zady zdrojů a zpřesňování rozhodovacích algoritmů systému. Provázali jsme informace. Systém je závislý na svých senzorech, ale tím, že přijímá data z infrastruktury a věří jim, tak jsme schopni jeho funkčnost rozlišit. Tramvaj je osazená jednotkami V2X, které umožňují komunikovat s dopravní infrastrukturou a orientovat se v prostoru díky kamerám a takzvaně lidarům, což jsou dálkové měřiče vzdálenosti laserem. S aktuálními a přesnými mapovými podklady reaguje na nepředvídatelné události. Třeba na překážky na kolejích a chodce. Na smyčce se dvěma křižovatkami výzkumníci ukázali automatickou detekci překážky na trati a trati i mimo ní. Rozpoznávání vozidla přijíždějícího ze slepého úhlu a upozornění na zasahující vůz integrovaného záchranného systému. Naším dlouhodobým cílem je vyvinout první plně autonomní tramvaj, která zvýší efektivitu a bezpečnost městské hromadné dopravy. Vědci z plzeňské fakulty zpracovali zejména takzvané HD mapy, což CD projekty, co jsme se bavili o tom. Což jsme o tom četli. Senzory tramvaje pracují se statickou mapou a vyhodnocují aktuální pohyb kolem. Systém má dvě komunikační úrovně sítě 5G a CITS, který vysílá Wi-Fi zprávy mezi vozidly a infrastrukturou. Pokud by komunikace vypadla, tak má vůz vlastní senzory a bude komunikovat
nezávisle. Plzeň už vybavuje systémy CITS všechny křižovatky a dopraví podnik a hasiči pak své vozy, aby třeba hasičská auta získávala prioritu na semaforech. Automatizace a autonomní systémy provozu, zejména v hromadné dopravě, je směr, který může pro Evropu znamenat významný krok dopředu nad to, kde se třeba teď pohybují asijské výzkumné projekty. Uvedl v Plzni ministr dopravy Martin Kupka. Takže to je vše z autonomní tramvají a to focení, nebo ty novináři, co fotili ty, co to zkoušeli, tak to se odehrávalo na univerzitě, protože je Západočeská univerzita a vedle je Točná univerzita. Takže to zkoušeli na tý trati univerzita a boj. Takže a tohle je z tutoho videa všechno a zatím čau.